Nedaleko centra vznikne ještě letos nový prostor pro pořádání kulturních akcí pod širým nebem. Pro tyto účely se radní rozhodli využít dvůr u budovy městského klubu. Již v červenci by se zde tak mohly konat první akce. Do areálu se vejde několik stovek návštěvníků. Součástí stavebních úprav, které vyjdou na necelé 2 300 000 korun bez DPH, je také vyrovnání terénních nerovností a přístupového prostoru, oprava kanalizační přípojky, nové chodníky a zemní terasy. Nejpozději od podzimu letošního roku budou hlídat bezpečí obyvatel ve městě 4 kamerové body. Město totiž uspělo s žádostí o dotaci na městský kamerový systém. Ministerstvo vnitra jej bude spolufinancovat částkou přesahující 850 000 korun. Kamery budou instalovány na budově Městského úřadu na náměstí, na budově hotelu Tejnora, na sloupu veřejného osvětlení poblíž Městské knihovny a světelné křižovatky a na panelovém domě číslo popisné 713 v sídlišti Družba. Na kamerový dohlížecí systém upozorní návštěvníky města informační tabule umístěné na příjezdu do obce. Radní do budoucna uvažují o rozšíření počtu kamerových bodů na dalších rizikových místech, například na parkovištích u supermarketů. Tento areál odkoupilo město od městského stavebního podniku na konci loňského roku a plánuje v něm vybudovat parkoviště pro 300 aut. Hotové by mohlo být letos, popřípadě nejpozději v roce příštím. Podle současných předpokladů se zde bude parkovat zdarma. Stavební úpravy stávajícího prostoru vyjdou podle starosty města Miloslava Souška na několik stovek tisíc korun. Na jejich realizaci se budou podílet pracovníci zaměstnaní v technických službách v rámci veřejně prospěšných prací a veřejné služby. V centru města došlo během krátké doby k další změně v dopravě. Průjezd Pražskou bránou je opět obousměrný. Předpokládá se ale, že je tomu tak pouze dočasně. Obousměrný provoz totiž potrvá pravděpodobně jen po nezbytně nutnou dobu stavebních úprav u České pojišťovny, kde dojde k nutnému rozšíření vozovky o necelý metr na obou stranách. Společně s těmito pracemi se pro plánované umístění sochy zakladatele města Přemysla Otakara II. Upraví také prostranství před Pražskou branou. Po skončení stavebních prací se průjezd Pražskou branou pravděpodobně opět zjednosměrní. Rada města totiž doporučila zastupitelstvu města schválit v tomto místě jednosměrný provoz. Konečný verdikt ale zazní až na jeho červnovém zasedání.